Takže nazdar, nazdar, vítám vás u dalšího videa a dneska bych se chtěl podívat na melounovou farmu. Už vím, že jsem na to dělal tutoriál, ale dneska se podíváme na přesně tuhle farmu. A to je automatická farma, kdy vám vlastně vyrostou melouny a vy tady přijdete, zmačknete tlačítko, ty melouny spadnou do vody a odnesou vám ty proudy je na jedno určité místo. Takže ukážeme si, jak to postavit. Takže skládá se to vlastně z vody takhle. Máte vodu, čtyři bloky, tak čtyři bloky a zase vodu. Co uděláte tady? Tady poohřete tu půdu, zasadíte ty melouny, ono vám to jakoby vyroste, nebo ne jakoby, doopravdy vám to vyroste. A tady vlastně už, tady musíte dát nějaký blok, teda aspoň tady u toho, já tady vám všude, ať je to hezčí. A tady vlastně vám porostou ty melouny a za to dáme pistony. Ty pistony napojíme jednoduše, ale to si ukážeme až za chvilku, protože když postavíme ještě další patro, to postavíme tak, že ten blok s tou vodou zakrajeme dalším blokem a na tomhle bloku už bude jakoby další voda, takže ten si takhle ohraničíme, aby nám ta voda nevytekla. Já už to tady rovnou dělám takhle. A potom ty sazenice budeme muset ještě osvětlit, takže tady bych pak doporučoval dát glowstone nebo torch, cokoliv. Ne, samozřejmě redstoneovou. Ale, takže tady si to takhle ohraničíme, tuhle kostku necháme volnou, hned si ukážem proč. Takže tady, hop, tady bude vlastně. Teď jsem, jo jasně, já to dělám jinde. Takže zakrém tu vodu a tady bude voda. Takže tady dáme takhle, tohle zboříme, to tam nepotřebujeme a vezmeme si hlínu a ta bude vlastně tady takhle čtyři ty bloky. Vodu dáme opět sem a sem a tady už je vlastně další patro, takže tady zasadíme melouny a toto by byla taková jednoduchá farma, já tady mám nakopírovanou, nebo nenakopírovanou, postavenou ručně víckrát. A vidíte, že ona roste fakt rychle a pak už fakt nám stačí tlačítko zmačknout a tady se občas zasekne jeden nebo dva melouny, což je oproti tomu, kolik těch melounů tady vyroste, je to úplně zanedbatelné číslo, takže toto si pak ukážeme, jak postavit. A takže takhle budou vlastně ty, ten základ a tady si dáme teda ještě další pistony, které nám vlastně budou drtit ten meloun a zahazovat ho a napojíme si tyhle pistony takovým, myslím si, že originálním způsobem, takhle dáme dva bloky. Teďka tady jakoby diagonálně k těm dalším blokům dáme takhle. A tady budou torče. To vlastně vysune všechny ty čtyři pistony naraz, takže my budeme mít vlastně jeden vstup, ano, nám to vyplivne, nebo nevyplivne, ale prostě budete mít všechny ty pistony na jeden výstup. Já tady budu muset přehazovat trošku věci, protože mě ten inventář opravdu nestačí. Jo, tady ještě budou. Tady bude ještě muset být jeden repeater, já sem dávám dva, protože ono je to pak lepší s časováním. A to bude tady, takhle. A tady dáte blok, tady torch, protože ty pistony budou jakoby... Ne, jo, já to dělám špatně samozřejmě. Ne, to jsem nechtěl. Takže tady si prostě... To mám dobře, tady ty torče jsou dobře. A my si potřebujeme přivést signál k těm torčím, aby ty pistony se potom zasunuly, takže... Tady si dáme takhle bloky, takhle čtyři, dáme sem repeater, stačí jeden a mohli byste to mít takhle, takže takhle to může být, kdybyste chtěli šetřit materiál, ale já sem dávám dva, protože pak ty pistony si vysunou naráz, ten první by se třeba vysunul o tu desetinu sekundy později. Takže tady si dáme takhle ty redstony a napájíme si to, tady to asi, jo, já to udělám tak, že tady dám, já to budu dělat normálně, tak jak to vyjde. Takže sem si dáme torch na blok a tady dáme blok, ten nám vlastně zajistí, že ten redstone signál projde do těchhle redstoneů z repeateru a pak do pistonu, takže všechny se zasunou, dokud semhle nepřivedu signál. Takže vidíte, přivedu signál, pistony se vysunou všechny naraz. Já vám ukážu ještě, jak by to pak vypadalo, kdyby tady byl ten redstone jeden. Tak ono by se to vysunulo o nějakou tu, ne vteřinu, tu prostě o nějaký ten moment,
vidíte, o nějaký ten moment pozdějc, což mě se nelíbí, takže já když sem dám ten repeater, tak se to bude vysouvat pěkně stejně, takže toto my chceme. Takže toto by bylo takový to zapojení. Teď už to vlastně můžeme skládat i vedle sebe. Toto tady je v podstatě zbytečný a takhle ještě si ukážeme tedy, jak napojit třeba další patra. Je to potom jednoduchý. Takže pořád pokračujete v tom samém stylu, že semka dáte takhle 4 bloky hlíny a teď přikryjete ten blok vodou, nebo ten blok té vody přikryjete jakýmkoliv materiálem. Uděláte tady takový sloupky, aby ta voda nevytekla. Sem hodíte zase vodu. Tady to skopnete. Dáte tam semínka, oni vyrostou, tady vyrostou melouny. A ukážem si, jak ještě teda napojit ty pistony. Je to fakt jednoduchý, můžete to udělat v podstatě, jak chcete vysoký. Není tam nějaký omezení. Takže tady už to pak připojuje tak, že redstone torče dáte sem. Protože ten signál vlastně potřebuje být ten samý, jak je tady. Takže tady by, kdybyste dali sem ty torče, tak zaprvé to bude dělat pinec tady v tomhle a ještě tady bude špatný signál. Takže torče dáte sem. Ty znegujou tady tenhle dolní signál a tady dáte další bloky a tady opět torče, tady to jenom probliklo a tady už dáte stony, které vlastně budou provádět ten signál do těch vrchních pistonů. Takže když sem dáme torč, tak se vysunou všechny, ten typ horní se vysunou, myslím si, že o 1/10 sekundy později, ale lepší než kdybyste ten redstone složitě tahali okolo. Tady už to něco sklidilo. Takže ukážeme si, takhle to teda můžete poskládat vedle sebe, já vám ještě ukážu, jak se to dělá teda tady. Tady už je vlastně ten, takže tady máme zase 4 bloky, tady to bude skopnutý, takže tady bude voda. Takže skopnu tady a tady, tady vedle toho už je voda, takže tam nemusím nic zavlažovat. Dám sem semínka, tady budou melouny, pistony, hodím sem a je to úplně stejný styl. Takže takhle to můžete naskládat vedle sebe. Já to klidně ještě tady zapojím. Jo, takže tady bude zase voda. Tady. Takže tady hodím vodu. Ne. Jsem nechtěl. Ale dobrý, on to tady. No, prostě jde to napojit takhle vedle sebe úplně jednoduše. Já přemýšlím, jak to tady dám, tu vodu. Takhle. Tak, teď to zakryju a... Aha, a já ju mám jinde. Proto mi to asi nejde. Tak moment. Teď to zastavím. A ta voda... Ještě to prohodím. Ta voda bude... Jo, ona je tady. Jo, a tady už vlastně je ta voda tady, jasně. Nebo není? Jasně, mě tam teď chybí. Takže já si musím toto odkopnout a tady musí být voda. Podle mě, jo. Tady musí být voda, tady to bude zastavený. Aha, teď jsem si spláchnul všechny redstone. Jo, to už tady je. No, já vám to ukážu ještě teda. Takhle, to se bylo trošku fail, ale tady to mám pěkně zapojený a funguje to. Takže tady je voda. A tady by měla být zase ta hlína. Ne, tady. Já to neumím prostě. Ale tady jsem to postavil úplně bez problému, až prostě natáčím, tak... 4, skopnu. Tady by byl sloup zase s tou vodou. Tady vlastně můžete dát i vodu jenom nahoru. A ono jak to proteče, tak ono to zavlaží všechno. Myslím, doufám. Takže tady bych to skopnul, zasadil semínka. To samý tady na téhle straně. Tady dáme hlínu. Tak. To ukopneme, to tady není potřeba. Skopneme 2. Dáme. Tady vidíte jenom, jak to vypadá. Vedle toho tady ta voda by nebyla. Ale takhle to můžete udělat taky. Takže takhle. A tady nemusí být blok. A tady, jo. Takže tady byste to zase skopli. Jo, já dám teda den. Už teda natáčím 10 minut, wow.
to bych měl pohnout. Takže tady takhle se to nasázíte, za to naskládáte pistony přesně tak, jak je to tady. Takže toto si můžete udělat do jakékoliv výšky a do jakékoliv šířky, ještě můžete několikrát za sebou, prostě to je o tom jenom si s tím dát tu práci a postavit to. A tady vidíte, že se mi začaly vysazovat sazenice, to vyřešíme jednoduše glowstonem, vždycky za sazenici. Zaprvé nám to ohraničí to, kde prostě budeme mít ty mezery a ještě nám to osvítí, takže vždycky za tu sazenici dáte glowstone. Takže tady, tady, tady a tady, vedle, tady. A to už je v podstatě torzo toho mechanismu. Já toto tady zbořím, protože to tady nepotřebuju. Protože teď by mě to jenom v podstatě otravovalo a jenom zdržovalo. Takže hop. Ne, to jsem nechtěl, ne, ne, ne. Failing, failing, hodně, hodně failing, nejsem na to. Tak. Teďka to teda zbořím, pardon za zdržení, ale vy byste z toho měli potom velký kulový. Takže toto je takový to torzo prostě té farmy. Teď už vlastně před to, před tím melounem uděláte takhle bloky místa, stačí dva, nasázíte tam vodu a teď ukopnete třetí a tam si dáte cedulky, který mám zde. A takhle sem dáte v podstatě ty cedulky. Tady vykopnete ještě jeden blok a tady dáte další odvodní kanál. A toto už bude v podstatě ten sběrací kanál. Ty kanály si můžou zbíhat do sebe, jakkoliv. Jde o to jenom si s tím pohrát. Takže teďka vlastně, kdybych sklidil tu farmu, já si se můžu vyvíst tlačítko tady od toho výstupu. Takže si vezmeme redstone a tady si takhle navedu jenom po povrchu sem k tlačítku. Vezmu si tlačítko, dám ho sem, zmáčknu, ty melouny se sklidí a všechny doplavou na jedno místo. Můžeme si to nasimulovat a ještě teda, když to budete mít vyšší, tak doporučuju si sem třeba dát sklo, aby vám ty itemy nepadaly pryč, takže tady byste to takhle zasklili. A jak by ty itemy padaly z větší výšky, tak oni dál doletí a narazí do té stěny a od té vlastně spadnou tam, kam mají. Tady si nasimulujeme teda růst těch melounů, abychom nemuseli čekat. Tady teda taky. A ještě tady vidíte, že tady můžu ještě dát taky to sklo, aby mi to tam nepadalo. Můžu to zastřešit, to už je na mě. A toto vlastně už by mi mělo stačit k tomu, abych měl produktivní farmu a neměl u toho moc ztráty. Takže takhle bych si to přivedl, zmáčknu tlačítko, všechno se sklidí, spadne to do toho jednoho proudu a ten proud to všechno zaveze na jedno místo. Ty proudy potom můžete spojovat do sebe a můžete mít prostě všude farmy na melouny nebo něco. A i s pumpkinama, to jde, to jsem neřekl, tady můžete zasadit tady pumpkiny. A můžete mít prostě takhle několik farem dokola, třeba na jedno sklízení 3-4 steky melounů. Takže takhle to funguje, můžete to fakt skládat vedle sebe, já vám to ukážu, jak to mám tady. Mám tady vlastně takhle poskládaný 4 patra a ještě 3 takhle jakoby série, takže tady mám celkově 12 poschodí těch melounů, kteří rostou. Roste to docela rychle, tady mám ještě takovej obvůdek, který se jmenuje Monostable Circuit a ten vám zajišťuje to, že se prodlouží funkce toho tlačítka, že ty pistony se nezasunou hned, jak vyprší to tlačítko, protože občas se to hodí. Ten vám můžu taky ukázat, jak se staví, toto je zkrácená verze, já vám ukážu plnou, takže dáte si takhle 3 bloky diagonálně, prostřední zboříte, 2 redstone torčky naproti sobě, teď už to jenom spojíte, já nemám redstone, takže si tady vezmu. Takhle to spojíte. A vy toto máte vstup z toho tlačítka. Takže vidíte, co se stane po zmáčknutí tlačítka. Aktivuje se tahle torč
A dokud se do tohohle bloku zase nepřivede signál, tak ta torč bude pořád zapnutá. Toto už je vlastně výstup k těm pistonům. Nemám piston, nemám piston, pojď sem pistone. Tak, toto je styky piston, ale nevadí. Takže teď vidíte, že jsme zmačkli tlačítko, piston se vysunul a já si tady udělám simulaci toho časového obvodu. Takže si to takhle přivedu, spozdím si, jak dlouho chci. A jakmile to tam dojede, tak ten piston se zasune. Takže jak když zmačknu tlačítko, tak piston se vysune. A než přejede ten signál, tak do té doby se nevypne ten piston. Teď to bude ještě další doba. Jo, takže vidíte, že to taky užitečný. Tak jo, děkuji, že jste se dívali, doufám, že jste to pochopili. Kdyby něco, tak vám můžu dát třeba i poskytnout save z tohohle světa, nebo spíš jenom tu farmu, abych to vystřihl. A doufám, že se vám teda video líbilo, pokud ano, dejte like nebo koment, určitě za to budu hrozně rád. A pokud mě chcete podpořit a vědět o všech mých nových videích, tak dejte tady nahoře tlačítko přihlásit se k odběru a pak vám na hlavní stránce YouTube vyskočí moje nové video, pokud nějaké vydám. A uvidíme se u dalších videí, takže čau.